Dneska, co nás čeká, přivítáme mláďata Lišky Polární a potom si postavíme výběh pro Lachtana Kalifornského. Takže já vám moc děkuji za vřelý přijetí týhletý franšízy. Pokračujeme druhým dílem právě teď. No a začneme tady těch roztomilých chlupatých koulí. Podívejte se, co už jich tady máme. 1, 2, 3, 4, 5 mláďat lišek se nám narodilo. To je nádhera. Za to jsem moc rád. Samozřejmě moc děkuju vám za jména, takže my jsme se nějakým způsobem pojmenovali. A snažil jsem se nějak vybrat ty jména, které jste mi poslali. Máme tady chlupatou kouli, pískle, kuru, snížka, bombóna, máme tady samičky sněhulku, sisi a polárku. A já mám takový tušení, že sisi je jich matka, jestli se nepletu, pojďme se na to podívat. A vydáváme tady čas krmení, výborně. Tak společnost, kniha o rodokmenu, rodiče je teda to Nanuk a je to Sisi. Sisi je, kde pak jí máme? Sisi je ta samička, která má, počkejte, jsme se uklikli, tady chceme Sisi, která má teda hnědou hebkou srst, je to modrá morfa. A ty mláďata, já mám takový tušení, bílá hebká srst, že jsou všecky, pojďme se podívat, pískle je. A taky bílá hebká srst, kora je bílá hebká srst, bombón je taky bílá hebká srst, takže se nám nenarodilo žádné mláďátko, žádné liště s tou mutací té srsti. A no, nejsou roztomilí, to je fakt moc pěkný, ale máme teda 5 mláďat, tak to je fajn, to mě moc a moc mile potěšilo tady na to. A do tohohle výběhu se budeme často vracet, mám takové ideje, a budeme se sem moc rádi vracet, to je hlavně důležitý. Jak jsme pohnuli s výzkumem? Docela dobře, tak přivítali jsme nového zaměstnance, to je Tess, protože já jsem potřeboval veterináře, kterýho bych teda použil vyloženě pro ten veterinární výzkum, jenom zatímco Matyáš teda bude mít na starosti a ty zvířata, takže Tess se mu bude starat o výzkum těch nových zvířat, to znamená lišek polárních, hele. Nějaká interakce a nevypadá to. Jo, jo, hele, bude. Budou si hrát spolu. Tak to je paráda. Že by z toho bylo aj... Ne, nebylo to jako takové to mám tě rád. Že jsme z toho měli nějaký další liščata, nevypadá to teda. Tak zatím co? Malý lišťata nám jdou spát, my se posuneme dál. A sice ke stavění, máme tady cca necelou minutku stop motionu, uděláme terén, uděláme kameny, no a potom speed building, chtěl bych tam dát takovou menší budovu. Tenhle ten výběh jednoznačně, tady jsem se inspiroval v pražské zoo, to ani nebudu zastírat. Částečně my si tam ještě potom dáme nějaký ty sedačky pro takovou tu show, něco jako v té pražské zoo mají, ale no uvidíte sami, že ten hlavní prvek, který v té pražské zoo najdete, tak jsem se tady snažil nějakým způsobem napodobit a to jest klouzačka, takže tu stavím právě teď. Bohužel ti naši lachtani, řekl jsem, že je to výběh pro lachtana, myslím, že jsem to řekl. Naši lachtani samozřejmě nejspíš využívat nebudou, protože prostě hra to neumožňuje a to je velká škoda, protože by bylo fajn, kdyby ve hře byla možnost mít lachtaní show. Myslím si, že lachtani jsou pro tohle to velice známí, že to jsou velice učenlivý zvířata. Já jsem nedávno byl v pražský zoo, bohužel jsem se nezúčastnil té lachtaní show, ale v minulosti, když jsem ji někdy viděl a pamatuju si, že lachtani reagují nebo učí se pomocí píšťalky. To i uvolňuje ruce nějakým způsobem tomu ošetřovateli při tom cvičení a pro ně to nějakým způsobem nahrazuje lov, který jim, myslím si, hodně chybí v té zoo, takže je to, jakoby, není to jako nějaký týrání zvířat nebo tak, spíš naopak, myslím si, že jim to i prospěšný a samozřejmě velká zábava pro diváky. Co jsem chtěl teda napodobit, nejenom tu skluzavku, ale samozřejmě fakt, že máte možnost sejít dolů, vidět ty zvířata,
jak si hrajou pod vodou, takže tam máme tu část té podvodní vyhlídky a zatím nebo nad tím, nebo jak bych to nazval, tak je možnost si vyjít jakoby trošku nahoru, sledovat to trošku zpovzdálí a jsou tam samozřejmě sedačky, takže něco podobného taky si uděláme, což je super, jelikož nám to umožňuje novinka z patche, který vyšel k tomuhle DLC. Jsou tam ty sedačky, ochozy by se možná řeklo, asi řekněme tomu ochozy, takže budeme tam mít jakože lachtaní show, takže povídání u lachtanů s posezením pro naše hosty. Ale protože ty lachtaní jsou takový a víc, aspoň teda ty lachtaní kalifornský, který my tam máme v tom planetu, tak nejsou zase jako arktický moc zvíře, jo? To si doufám jsme vědomi. Budou potřeba trochu tepla, takže pravděpodobně budou muset přijít na řadu i nějaký ohřejvače. A to je i taky důvod, proč jsem tam dal vnitřní část toho pavilonu, což bude tady ta budova v takovým nějakým norsko-severským stylu, takže oni budou mít možnost se tam schovat, tam hlavně budu směřovat nějakým způsobem nějaký ty zahřívače. A chtěl jsem samozřejmě ten vnitřní jejich pavilon nebo boudu, nebo jak to nazvat, tak chtěl jsem ho zpřístupnit pro návštěvníky, aby tam mohli vidět, takže z jedné strany určitě jste si všimli, udělal jsem poměrně velkou vitrínu a teďka tady nějakým způsobem se snažím nasimulovat, že to má nějaký zavírací dveře, které budou samozřejmě otevřený, aby ti naši lachtani mohli jít ať už tudy nebo tam tudy, aby prostě mohli z toho pavilonu ven, my jim tam dáme klasicky nějaký to spaní nebo jo, nějaký to obohacení a pokusíme se nalákat. Oni potřebují hodně vody, tak já doufám, že jenom, že to bude stačit, to kolik jsem tam dal, a pojďme si tam dát lachtana a uvidíme. V obchodě to není žádná hitparáda, no my jsme koupili dvě samičky už předchozí den, což je fajn, pojďme se podívat v rychlosti teda na trh, jak to tady vypadá. Tak tohle jsou asi jenom, to jsou hodně špatný kusy z Frontiersů. No, možná tahle samička by šla, jo, pojďme ji adoptovat za 6000 a no, ač nerád, koupím tady toho samce za 5400, to je vydírání. To je hrubé vydírání, ale dobrý. Hele, máme jednoho samce a tři samičky. Pojďme je poslat do zoo, do toho našeho výběhu pro lachtana a děj se vůle boží. Už se nám tady hrnou ze dveří našeho domečku. Tady je ten náš samec, takže my si ho pojmenujeme Meloun. Pokud náhodou nevíte, tak je to další reference na pražskou zoo pro samičky. Nechám to na vás, pokud byste mi našli nějaký jména. Budu moc rád, máme tu tři samičky. Máme tady jednu zlatou, jednu špatnou. A je, ale podívejte se, už se tady cachtá. Je, podívejte se, jak je tady narváno, ty vado. Já myslím, že tohle bude hodně zábava to pozorovat. My ještě teda nemáme ještě hotovo ani trochu. Musíme se trošičku postarat o to, aby jim tady u nás bylo dobře, takže si to pauzneme. A je čas jim dát nějaké obohacení a tady ty věci. Takže výběh, takže napřed jim tam dáme nějaké pelíšky, pelech na mole, já myslím, že to by se jim mohlo líbit tady, takže to bychom jim dali sem dovnitř, trošičku bychom jim to tady vyspevnili nějakýma prkrama takhle. Tak, jedna, dva, počkej, spojíme si to do jedné scenérie a tak, budeme kopírovat. Takže takhle nějak bychom to sem asi dali. Tak. Tohle to bych ještě bych to takhle rozšířil. Ať mají kucí kde spát a holky, tak to se jim bude líbit, to je dobré. Ten pelech, člověče, já nevím, jestli oni jako to potřebujou. Nějaký vůbec, hele, rozsypem tam takhle listí, ať nežeru, jo, ať nežeru. No, dobrý, takhle dobrý. Pojďme dál, co ještě potřebujou takový lachtani. Určitě by chtěli tác na potravu. Ten dáme jednoznačně takhle sem, aby lidi na to viděli. Asi jo, dáme klidně i velký, ať nežeru. Tak, trošku si to tady,
Jo, dobrý, hele, je to trošku zarytý v zemi, nebudu to hrotit a řešit a dáme sem podvodní krabicové krmítko jednoznačně. Kam bychom ho mohli dát, aby bylo funkční? Já myslím, že takhle sem bychom ho mohli dát, co? Bude funkčníkovat, jo, stav, krmítko je připraveno. Paráda. Hele, jo, můžeme obarvit nějak. To modrá se mi moc nelíbí, abych pravdu řekl, co bychom udělali. Takhle červenou, světle červenou. To není moc hezký. Hele, radši to uděláme do zelená, ať je tam trošku nenápadný. Tak, barva detailu bude tmavá, barva ryby může být klidně bílá. Tak, to je lepčejšejší, výborně. Co dál potřebují, milí lachtánci? Ohřívače už jsme tam dali, takže vy můžete vidět na tom výběhu, že ne všude je sníh, jo. Ne všude je sníh, já to tam nechci zase jako sypat horem dolem, protože i když oni si teda stěžují, že by chtěli, že nechtějí sníh vůbec, oni jsou to lachtani, ale přitom mají teplotní rozmezí od -4 vejš, jo, takže ten sníh by mohli trošku pobrat, ale dal jsem tam dva ohřívače, nechci, aby mě to zrujnovalo. Bohužel teda musím říct, že kluci, jo, vidíte, že s tou teplotou, že jsme jim to tady trošičku vyhřáli. Oni jsou to přeci jenom zvířata, kteří žijou v trošku jiném biomu, ale chtěl jsem vám ukázat tohleto, jo. Oni bohužel na tu skluzavku se jako k tomu nemají, no. To mě trošku mrzí, ale nic moc s tím neudělám. Nicméně jsme na tom dobře, co se týče vodní plochy v hloubce 3 metry, oblast pro plavání, že máme spoustu rezervy, takže to je fajn. Tak. Pokrytí květinama není úplně ideální. Nechápu, kde jsem vzal 51%, ale asi to budou ty vodní rostliny. Pojďme se podívat. No jo, je to tak, přeslenice vodní. Já jsem chtěl udělat to no nějakým zajímavým, nějakým způsobem. A loubinec pětilistý, 6 loubinců tam mám a to je problém. To jsou věci, teda to tady mám jenom takový tady ty malý červený kytičky. Fakt, že jo? No, zajímavé. Pojďme jim tam dát ještě nějaký obohacení, teda, než to, ať si to můžeme pustit. Určitě tu plovoucí plošinu bychom dali. Kam bychom ji dali? Dali bychom ji sem. Tak. Jo, tady to je jakože podstavec, na který oni můžou při nějaký tý show se postavit, jo, kdybyste jako náhodou nevěděli. Tak, kašničku dáme. Dáme třeba takhle sem. Ona vyplave na povrch, jo, sledujte. Dáme jim sem určitě blok zmrzlých ryb. Tomu by se tady mohlo celkem dařit, takovým bloku zmrzlých ryb. A mimochodem. Dáme sem. Potom míček pro psa. Počkej, jak jsme na tom? Pojďme se podívat. No, dobře, ještě ne, ještě jim dáme cákadlo. Cákadlo bychom mohli taky sem dát někam, tak jako nenápadně. Kam bychom ho dali? Sem ho dáme, aby jsme je přilákali i sem někam. Tak, to cákadlo teda obarvíme na nějak jako nenápadno, takže ho tak jako nenápadně zastrčíme mezi kameny, tak šup. Kuželku, proč ne? Kuželku můžeme dát sem. A nakonec bychom ještě zvolili. Nestačilo by to už? Pojď, podíváme se. Meloune, jak seš na tom s obohacením? Hele, dobře, já myslím, že by to stačilo. Nebudeme to přehánět. Tak. Funguje to skvěle a jak jsme na tom ze spokojeností? Výživa teda není úplně kvalita posledního jídla. Tak zkusme trošičku zvýšit tu kvalitu jídla, jestli by to půjde. A nepůjde. Takže další věc, na kterou musíme pořešit, jak vidíte, tady zezadu je ten vstup teda a tady jsem udělal výhled dovnitř. Super, jo, lidem se sem moc nechce. Co se tady stalo? Ježkojoči, oni mě to, já už vím proč, mě to tady píše, že nemám žádného hlídače, takže pojďme najmout si hlídače. Každopádně, takže zaměstnanci, potřebujeme a bezpečáka. Tak, nechcete být někdo bezpečák u mě? Mám volný flek. Dávali byste za uši tady vandalům, co mi tady ničí cedule, ale my se pojďme podívat radši na tady ty krasavce. Hele, hele. Ty jo, on proplul normálně kamenem, to je ořešprut. Já jsem myslel, že to podpluje nějak jako elegantně. A on si to normálně. Hele, ne. Jsem myslel, že by třeba mohl použít ten ponton, ale nemá se k tomu. Budeme to muset sledovat, jestli tady není nějaká nekalost. Mnoho návštěvníků si myslí, že vstupenky jsou pod cenou. Tak to je skvělá zpráva. Takže to tam bombíme na 11 a tohle na 7, na Češi začnou stěžovat, že je to moc drahý. Však víme. Však známe. Tak.
A pojďme se kochat tady, očkej, odkud nám svítí slunko. To z blbý strany. Ale jsou fakt pěkný ty lachtani. Myslím si, že je to trošku samozřejmě podobný těm tuleňům, který už tam jsme dělali někde jinde. Myslím, že tuleni si sem taky dáme do té zoo, ale na ty ještě dojde. Tak co říkáte na ten výběh? Líbí se vám? Jo, myslím, že dobrý. Že jako to má všechno, co by tak nějak to mělo mít. No a my si to pauzneme a budeme ještě trošku stavět, protože já jsem vám slíbil teda nějaký ty ochozy. Pojďme si je najít, labičky, kde pak jsou ty věci. Někde tady budou, tady v těch zařízeních, pojďme to najít, myslím si, že to bude mediální zařízení. A tady posezení s výkladem. Takže já bych chtěl teda tu show pro ty lachtany a pro tu příležitost bych si sem dal tady ty ochozy jeden, hele, budeme štědrý, dáme sem dva, tři, počkat, musíme to tam správně nějak dát, aby to jako dobře vypadalo a zároveň to si to nepřekáželo. Tak jeden, dva, já jsem si tady na to nachystal hodně širokou cestu, aby mě to vyšlo a já myslím, že to vychází. Mohli bychom si tam klidně dát zábradlí, nejde to připnout, tyjo. Jde, ale nesrovná se mně to úplně. Tak, trošku nudná práce. Ještě si nějak nabarvím. Přemýšlím nad barvou, kterou bych tomu dal, tomu zábradlí, aby se nám to tady nějak jako hodilo. Protože to se mi moc nelíbí. Ono to samozřejmě zase je pod sněhem, takže to není tak úplně vidět. A ono se nám to koukám nedalo do stejné skupiny. Takže to ještě napravíme. 1, 2, 3, 4, 5. 6, zapomněl jsem na něco, na tohleto zábradlí. Tak dáme to do jedné skupiny. A celý to nabarvíme, na barvu barvičku tomu dáme nějakou neutrální, třeba šedivou. Tak, teď sem dáme to zařízení na pokec, oblast výkladu. Já jsem zvědavý, jestli to bude fungovat. Protože jsem měl tady tak jako trošičku problém s špatně přiřazený druh. Oblast výkladu musí být poblíž, ano, přesně tak. A mám s tím znovu problém. A sice takovej, že ono je to moc daleko od toho výběhu. Takže budeme muset tady asi zřejmě trošičku si pohrát s cestama. Zkusme to tam nějak přidat. Dáme si tady vyvýšenou cestu. Ne tolik teda, tak nějak sem. Takhle, bude mi to, jo. Možná, že to půjde. OK, a asi nejlepší, co jsem, myslím si, asi nejlepší, co jsem schopný udělat. Dáme tam určitě vyvýšené zábradlí. Tak a tady bude pokec pro pokecátora. Tak, bude tady mít takový pěkný vyvýšený cosi. A samozřejmě, aby to nebylo tak ošklivý, tak to zkusíme nějakým způsobem podložit nějakýma kamenama. No. Dáme si je naopak. Hele, dobrý, to bude fungovat skvěle. Jeden. A tady ten bychom takhle otočili. Tak, klidně to můžeme nechat, ať je ten kámen jakože na té cestě, anebo ne. Anebo ne. Tak. Dobrý, hele, lidi si o to nelámou hlavy. Tak co teď? Už je to dobře. Není přiřazen žádný školitel. Ale jinak můžeme připojit ty posezení, teda 1, 2, 3. Připojit, odpojit a dát tam na pokec, dáme tam leden, tak a budeme potřebovat školitele, takže dneska mám i místo pro školitele, kdybyste někdo chtěl být školitel, takže máme tady hezkou školící slečnu. Což je fajn, takže ji tam zkusíme přiřadit. No, zatím asi to necháme, zatím toho nebudeme dělat tu zónu si pracovní, necháme to, jak to je. Tyjo, tady je lidí. Hej, tady je lidí. Pořád jsou vstupenky pod cenou, snad není možný. Tak dáme 14. Jo, lidi chtějí platit, ježíš, lidi chtějí platit. A já jim to nedovoluju. Jak jsem na to mohl zapomenout? Ah. Jsem hroznej v tomhletom.
Takže jednoznačně potřebujeme schránky na dary. Tady je Ježíškote. Jak jen, how dare me? Tak, dáme sem. Uděláme tomu taky nějakou hezkou barvou barvičku, třeba tu červenou, co tady. A mám z toho ten domeček. Tak, jedna schránka na dary, další schránka na dary, a další, spoustu schránek na dary tady. Proč to tady nejde? Tak tady bude jedna, tam moc lidí jako nechodí. Tak dáme ještě sem a očekávám teda minimálně tak milion do konce tohohle dílu. Samozřejmě kecám. Helejte, přeplánoval jsem to na červenec a už se tady sešlo lidí. Myslel jsem, že to bude moc místa, ale úplně v klidu jsem tři ty tribuny, ty ochozy zaplnil a frčí to skvěle, takže já si myslím, že tohle je naprosto totální success. Bohužel tam teda nemáme to házení, leda, že by paní uměla fakt jako hodně dobře dohodit rybou, ale super, lidi, sypte penízky, sypte a my se půjdeme podívat samozřejmě na tady ty krasavce. Wow, Evelyn není zase špatný jméno, co si možná mohli i nechat. Tady teda přemýšlím, že pohnu s tou bránou, která vypadá sice hodně efektně, ale už horší je to s efektivitou, jelikož lachtaní pravidelně plujou skrz ní. Voda je krásná, azurová, máme opět krásné sluníčko, 0 stupňů. A lachtaní vypadají spokojeně, no, proč by taky nebyli, že jo? Je fakt škoda, že ta skluzavka nefunguje, no, to mě mrzí, ale s tím nic neudělám. A máme tady hotový veterinární výzkum, tak už jsme vyzkoumali tu lišku. Skoro, ale i tak bychom možná mohli test přehodit na lachtana. A lišku už máme, už nám chybí opravdu jenom posledních pár bonusíků, takže to si přehodíme. A lachtani nám dovádějí ve vodě, což je moc fajn. Pojďme ještě juknout na lišky. Co dělají lišci? Lišky? Liškové? Tyjo, ty jsi to donesl až sem normálně. Sněhulko. Ty seš teda, ale krásný lišťata, krásný, moc krásný. Abych nezapomněl, ošetřovatelem lachtanů jsme teda udělali Sylvii, moc děkuju za komentář, takže ti přiřadíme pracovní oblast výběhu lachtanů, takže o to máme postaráno. Oni ti lachtani, zajímavý, že jsou i atraktivnější než lišky pro naše návštěvníky. Nicméně návštěvníci si trošičku hapruje mi tady vzdělání, takže přemýšlím, že ještě někam dám ty obecný edukační cedule. Marketing je totálně nulový, takže bychom možná mohli zkusit nějaký marketing, něco třeba televizní reklamy, rodinná hodinka, to si myslím, že je docela rozumný, za 5 000 to bychom mohli zvládnout, protože finančně jsme na tom fakt dobře, máme příjmy, hotovostní tok 18 000 tenhle rok, takže to máme vysmáto. Ale budeme ho muset ještě jako v příštím díle hodně utratit za nějaký to jídlo, člověče, lidi mají hlad, lidi mají žízeň a my tady nemáme vůbec nic, jako, takže spousta práce nás čeká, ale podívejte se, jak nám ta naše malá maličká zoo utěšeně roste, brána do Arktidy, děkuji moc za pozornost, mějte se hezky a u příštího dílu, čau.